jsme si vyslechli ty prvotní informace od toho přítele té zavražděné, který byl teda hodně v šoku. Takže z těch nějakých dílčích informací, co nám byl schopný podat, tak jsme prvotně nahlídli do bytu jenom prostě, aby jsme si udělali takovou předběžnou prohlídku přímo po otevření bytu, po projítí tou chodbičkou. Bylo vidět, že na zemi teda leží tělo mladé ženy s rozsáhlým poraněním v oblasti krku, kolem které se nachází krevní tratoliště, a z toho, jak daleko v podstatě byly stopy rozstříku té krve, tak bylo jasné, že došlo k zasažení velkých cév. Vraženou zbraň jsme našli, ta se nacházela hned na místě. Nacházela se v podstatě bezprostředně vedle těla zavražděné. Že se jedná, nebo může jednat o tu zbraň, tak už bylo z charakteru pošpinění čepele. Přítel zavražděné slečny měl však neprůstřelné alibi, jelikož celou uplynulou noc prokazatelně strávil v práci. A navíc se ukázalo, že na místě činu se vyšetřovatelé budou muset potýkat s nečekaným a velice neobvyklým problémem. Tam byla taková zvláštnost, ač bylo spoustu leštěných ploch v tom bytě, zrcadel, byl vestavěný skříně s velkýma zrcadlama, tak v rámci celého ohledání, dokonce i ze skleníček, které byly na tom konferenčním stolku vedle těla zavražděné, tak se nenacházela jediná daktyloskopická stopa. Tento pořad sledujte již nyní na Prima Plus.